10. letos ve spolupráci se starostkou města paní tradiční skupina profesor ze Ženicha. A prosím vás, touto velmi početnou skupinovou maskou se vám představuje třída. Mají to být údajně zombí. Blíže se dozvíme až v pivovaře, kde si je po přesunutí z náměstí vyspovídáme. Tady se asi snáze určí, co představují. A do výšin vystupuje třída 2A. A jejich skupinová maska, kterou zde vidíte, je pěkně vybarvená a jmenuje se maska Klauni. Děkuji za vaše představení, zařaďte se na své místo. O další písničku a mezi tím nám nastoupí další dvě masky. My děkujeme za slovo. Vypadají jako mumifikované. Můžeme se domyslet, že tato skupinová maska má název Egypt. Čili takže děkujeme, hippies, zařekte se do průvodu a žádné výtržnosti. Po schodech nahoru, ať si vás pěkně prohlédnou, velice nápaditá maska. Po schodech nahoru, prosím. A touto maskou se prezentuje třída 6A. Je to známá hra Člověče, nezlob se. Děkujeme, můžete se spustit.
Vystupte prosím nahoru, jak se vás všichni prohlédnout. Co pak to tady máme? Předu hřibkovář zřejmě. Několik muchomůrek, zelená holubinka, holubinka révová, hřibkoloděj. Nemusíte už nahoru, otočte se, už vás všichni vidí. Prosím vás, tohle to jsou studenti třídy 2C. Na náměstí přibyly poslední dvě skupinové masky. Byl mi sdělen název Čaj se jménem. Tak co to tady vidíte, to je Čaj se jménem. Ani nahoru spíš se otočte s těmi transparenty na druhou stranu. Těžko říct. A druhý transparent, nevidím, co je tam, můžete mi napovědět. Pravda vítězí. Těžko říct. Přehlídka všech skupin, zařekte se prosím vás, protože dnešní majales...